Ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecana. Máme další týden, to znamená, že tady jsou další novinky. Dneska vás zdraví Práža a se mnou je tady Vilko. Ahoj. A co je podstatný, tak dneska budeme rozebírat hodně přestupů, ve zkratce Paredes, Morata, Benatia, Wagner, Stanču, Wilson Martins a tak dále. Potom se podíváme na takovou vtipnou situaci v Monaku, kdy vlastně vyhodili Andriho a vrátil se jako hlavní trenér Jardim. Podíváme se na budoucnost Chamese, ať už to bude v Bayernu nebo někde jinde. A potom půjdeme na vaše otázky, kdy jich bude víc. Ještě podstatná věc, tak úplně na začátku celého videa si řekneme něco o tom, jak se k nám můžete připojit, ať už na střih videa nebo na grafiku, případně i na psaní článku. A potom tam bude spoustu otázek, ať už se to týká Paříže, tomu, proč si myslíme, jestli rozumíme fotbalu, jestli je Hazard špičkový hráč, jak se prosadí Higuain v Chelsea, co říkáme na Coutinho v Barceloně, jestli by měl Wilfried Zaha přestoupit, a je tam těch věcí, tam bude dneska víc a stopujeme to, takže se pokusíme, aby to bylo maximálně na tu hodinu, čtvrt hodinu půl max, aby to prostě nebylo na 2 hodiny jak minule, takže začneme s tím střihem. Chceš k tomu něco říct na začátku, nebo mám s tím začít já? Můžeš ty, díky, to dobré zatím. Super, výborný. Hele, takže máme tady vlastně tři věci. Jak se k nám můžete připojit? Já už jsem to dával na Instagram, takže kdo nás ještě nesledujete, tak Instagram fotbal netradičně. Tam už jsem dával nějaký základní info. Každopádně máme vlastně tři možnosti, jak se k nám můžete připojit. První možnost je, že umíte stříhat videa. Nebo respektive umíte a máte aspoň nějaký základy v premiéru, protože všichni videa se stříhají jako by v premiéru. Teď jsme koupili nový animace, to znamená, že do 2 týdnů max uvidíte ve videu nový animace, to je informace pro všechny. No a informace pro ty, kteří se chtějí k nám nějak zapojit, tak jak říkám, pokud umíte stříhat v premiéru, napište mi. Nebo napište nám, ne mě, ale napište nám na Instagram fotbal netradičně. Jo, pokud umíte střihat, nebo aspoň nějaký základ, no tam není o nějakém složitém střihu, klíčový je prostě mít základ v premiéru a potom rozumět fotbalu. Jo, prostě nemusíte být žádný experti, ale aspoň abyste viděli, který hráč kde hraje a nedávali jste potom fotku, nevím, řeknu něco o Hazardovi a nevyskočí tam fotka Moraty. Jo, takže aspoň nějaký takovýhle základní přehled tam byl a sledovali jste fotbal. Druhý point jsou potom šablony. Tam už je to trošku složitější a tam vlastně hledáme lidi, kteří umí s Photoshopem, ale zároveň tam už je potřeba větší přehled o fotbale, protože se tam hledají statistiky a tak dále. Takže v tomhle případě, když chcete dělat něco s tím Photoshopem, tak tam je, nebo na oboje dvoje je podmínka aspoň 18 let, už mladší jsme se rozhodli, že brát nebudeme, protože na to nemáme ani jedné nervy. A takhle, počkej, teď jsem se zasek. A mladší než 18, a mohl jsem si to připravit možná. No. Hele, no, takhle, na e-mail mi pošlete nějaký info o sobě, plus, že máte nějaký základy ve Photoshopu, není to nic složitýho. Je to vlastně jenom přepisování textu a doplňování fotek. My na všechno máme šablony, takže je to totálně prostě primitivní. I ten, kdo ve Photoshopu vůbec neumí, tak to zvládne. Prakticky 80% lidí, kteří nám pomáhají ve Photoshopu, nikdy nedělali, ale naučili se to díky našim návodům. Takže je to jako primitivní, ale samozřejmě, pokud máte nějaký základy ve Photoshopu, určitě je to plus. Takže to mi pošlete na e-mail, nechám ho v popisku, Práža oficiálně na e-mail mi pošlete nějaký info o vás, plus no, to asi stačí. Jenom nějaký info o vás a že umíte s tím, že umíte ve zkratce s tím Photoshopem. A poslední věc, co se týče ještě článků, tak vyzkoušíme jakoby takovej systém, že by těch videí mohlo chodit víc a někdo by nám, nebo některý lidi by nám i psali scénáře, protože doteďka si prostě všechno píšeme sami, všechno vytváříme sami a posíláme to jenom na střih. To znamená, že zkusíme i tenhle koncept, že prostě jednou za čas by nám někdo z vás napsal scénář s tím, že samozřejmě všechny tyhle věci jsou placený, to bych vám potom řekl konkrétně už, ale pokud chcete nebo pokud máte zájem i o tohle psaní scénářů, a připomínám, že v tom je ale potřeba dodělávat i ty šablony, je to vlastně ruku v ruce, psaní scénáře plus ty šablony,
A tak jestli chcete tohle, tak zase mi pište na e-mail Práža oficiál, ale teďka s tím rozdílem, že vyberte si jakýkoliv téma, hlavně se mě neptejte, jaký téma, já vám nebudu odpovídat. Říkám teď, vyberte si sami téma, to znamená, neptejte se mě, jaký téma mám dát, jo, sami téma, díky. Takže prostě vyberte si sami téma a pošlete... Morata v atletiku. Prosím? Morata v atletiku. Ne, vyberte si fakt sami téma, prostě jaký chcete vy, je mi to úplně jedno, jenom aby to dávalo smysl, napište článek a pošlete mi ho na Práža oficiál, já už to potom nějak našeru s Vilkem a společně někoho vybereme a nebo nevybereme, uvidíme, prostě nechceme to tak na sílu, že někoho budeme brát, prostě když to bude hodně dobrý, když s tím budeme spokojení, tak někoho vezmem, možná můžeme vzít jednoho, možná dva, možná tři, víc asi určitě ne. Ale a možná taky nikoho. Jo? Prostě bude záležet od těch článků a nevím, chceš tomu něco dodat? Ještě bych dodal, že vlastně, aby písali aj Slováci, lebo já si český článok veľmi nerozprávam, čiže... Přesně tak, jako by Slováci mají výhodu podle mě spíš. No, Slováci mají větší šanci se tam dostat než Češi, protože nás sleduje vlastně, co jsme koukali, nějakých 70% Čechů. No až 80 skoro, by som povedal. No. Takže jako většinou píšou jako fakt jako převážně Češi, takže budem určitě rádi, když napíšou i nějaký Slováci, co se týče napsaní článků. Na šablony i na střih je to úplně jedno, jestli jste Češi nebo Slováci, ale na to psaní článků pro Velka, no. Takže, tak. Takže tak. Ještě něco k tomu, nebo takhle je to OK? Má asi 10-minutový monolog, čiže můžeme jít dělej. Super, tak jdem na přestupy, tak začni s tím ty. A akorát jenom ještě jedna věc. My jsme se vůbec nabavili předtím, jestli chceme rozebírat přestup Paredese a Moraty, protože budeš dělat to video o atletiku nebo ne? Respektive o Moratovi. Nevím. OK. potom to mám i znát, to víš, se na to pozřeť. Ale Paredese okay. Budem robit určitě. A Paredese budeš dělat video o něm, jo? Určitě. Takže příští týden obě dvě. Jo? Asi hej. OK. No to znamená, že ty přestupy teda jako vynecháme a pojedeme na další i s tím, že Morata a Paredes se rozeberou příští týden ve videu. Je to OK? Paredes určitě. tak vidíte, Vlk vám teďka slíbil, že Paredes i Morata. Super. Hele, tak začni tím Benatiou a potom můžeme i toho Wagnera, ať kecáš chvíli, ty mě už bolí huba. Tak nedávno se potvrdil prestup vlastně Benatiu do Kataru. Já jsem to tam dal hlavně kvůli tomu, aby jsme skoro, lebo samotný Benatia asi nie je velmi zaujímavý, ale já jsem to dal skoro kvůli tomu, aby jsme rozobrali prestupy tých futbalistů do tých exotických krajín, víš, do Číny, Kataru, Dubaja. Mhm. Samotný prestup Benatiu do Kataru ma nejak neinteresuje, ale práve kvôli tomu som tam dal. Lebo veľa futbalistov aj v mladom veku, ale na konci kariéry chodí vlastne do Číny, do Kataru, do Dubaju, zarobiť peniaze asi najviac, najskôr a nie za nejakou motiváciou futbalovou. Mm-hmm. Čiže to by sme mohli trochu prebrať. Lebo napríklad na konci kariéry Drogba odišiel do Číny, Anelka, Zlatan v Amerike, alebo Tevez bol v Číne, vieš, tam ťažké prachy zarábal, pritom tam dal jeden gól, myslím. No a co si o tom myslíš ty třeba, o těchto přestupech? Tak si myslím, že v tom pokročilom veku je to celkom fajn. Vieš, len zabezpečí sa trochu viacej, skúsiš inú krajinu, nová kultúra a tak, vieš, ale nepochopím napríklad prestupy takého, vieš, Oscara, alebo Bakambu z Villarealu, vieš, proste borci, ktorí môžu hrať v Európe, môžu hrať o Ligu majstrov, môžu vyhrávať trofeje, vieš, a idú do Číny, vieš. Mm-hmm. To je tak. Ja úplne souhlasím, ako za mňa, jak si říkal, i třeba Carrasco a podobní hráči. No, jak to mám viacerých vypísaných. No. Takže za mňa úplne asi stejný názor. Na druhou stranu mi přijde zbytečná kritika hráčů, kteří mají 30 a víc a jdou do Číny. Za mňa to absolutně přirozený. Já osobně bych si teda vybral spíš Ameriku, i když chápu, že v Americe se vydělává jako míň peněz, protože prostě Čína, Katar ti dají mnohem víc než v Americe. On je to takový jako mýtus, že v Americe se chodí za vyděláváním peněz. Tam je to spíš, se tam jde za prostředím, než za penězma. Protože těch peněz tam zas tak úplně extrémně není. Neříkám, že tam dostávají málo, ale v porovnání s Katarem a Čínou je to fakt minimum. Já osobně bych si třeba vybral Ameriku, protože tam mě láká na život.
Ale úplně chápu i hráči, kteří jdou do Číny nebo do Kataru. Za mě prostě v momentě, kdy jim je 30 a víc, tak proč ne? Jo, tu hlavní kariéru už mají za sebou a jdou si vydělat něco extra navíc. No, takže... ale Amerika jim otvára také jiné možnosti, vieš, keď si vezmeš takého Beckhama, vieš, ktorý šel do Ameriky, tak on tam išiel skôr kvôli biznisu, ako kvôli nejakému futbalu. No, ale to úplne to stejné môže platiť v Japonsku a v Číne. Protože vem si, kolik lidí je v Číně a ty v momentě, kdy tam budeš nějaká velká hvězda, tak můžeš udělat neskutečný jako biznis tam na Číňanech prostě. No jako určitě, hej, ale víš, Amerika je přece jen Amerika, víš, Amerika a Beckham to jde dokopy. Hele, takhle, to je pro nás podle mě v Evropě. Ale já si myslím, že v momentě, kdy jsi v Číně, protože takhle, když jsi v Americe, tak má to prostě větší dosah k nám do Evropy, ale v momentě, kdy jsi v Číně, tak můžeš udělat prostě obrovský, obrovský dosah na ty Číňany a ono jich je ve finále tak hrozně moc, že prostě tam podle mě jsi schopný nejenom na tom platu a tak dále, ale potom na marketingových věcech udělat jako brutální prostě peníze. Určitě, ale celosvětové meradle asi skôr v Americe. Co se týče prestiže, určitě. Mm-hmm, tak jsem to myslel. Mm-hmm. Další je tam teda přestup Wagnera ještě do Číny. To jsem četl teďka. Před asi 15 minutama mi to vyskočilo. Ale už přestupil, lebo já tam teda pozerám v tvojom subore. Počkej, já se podívám. Ale jenom mi tam vyskočilo... Špekulace. Počkej, já se podívám. Je tady, že odchází už do Číny. Jo, už je to, není to spekulace, už to jmenuje na přestup. Tak já jsem to dával do svého videa, že Wagner pravděpodobně odjde, však vůbec nehrál. Je tady přímá řeč od ředitele Bayernu, že prostě přišel požádat, jestli může jít jinam, jestli může jít do Číny a oni mu vyhověli. Odešel za 5 milionů euro jenom. On tam mal, myslím, nějakých iba 7 zápasů dohraných, keď jsem nebyl to video, že to by mal odjít v zime a Wagner tam byl jeden a on má možno 7 zápasů. Mm-hmm. No jasně, tak on nehrál prostě pod novým trenérem. No. Pod Ancelottim ještě dostával ty šance, ale to už prostě vůbec. No. Pod Ancelottim ještě to duchcil, ale teraz absolutně nehrál. A jsem vydavý, či priniesie někoho ještě Bayern. Asi v zime už nie, ale v letě tým pádem určitě půjdu po útočníkovi. To je otázka, za mě by jim měli jako v zimě, no, ale tak on už je dneska 30. že jo? No, jako... ještě zajtra, ne? No, ještě zítra je přestupák, no. No, to bude taky jako dost zajímavý, no. Já si myslím, jako, že by někoho měli asi přivíst, jo, že v momentě jasně máš tam levu, ale v momentě, kdy se ti zraní leva, tak reálně nemáš útočníka. Mimochodem, ale jako Wagner byl fakt jako šílený. Já jsem ho viděl, já jsem byl vlastně na zápase Bayernu s Augsburgem letos v Bundeslize a nehrál právě leva, hrál v základu Wagner, ne? Tyvá, to byl suverénně nejhorší hráč na hřišti. Já jsem z něho měl úplně nervy celý zápas, a to ani Bayernu nefandím. No, ale v útoku ještě, ale v útoku může zahrát Gnabry, po případě ještě Miller, víš. Chápu, můžou tam zahrát, no, ale... Nejsou to devítky. Tak, nejsou to devítky a Miller šel poslední dobu hrozně dolů. Prostě není to ten Miller před 2-3 lety. No, on hlavně teda hrává na krídle, na pravom, víš, to povedeme si, Miller na krídle, asi to nechceš. To ne, ale tak on na křídle jako hrál, když si to vezmem, jasně, on hrál tak jako na všech pozicích, ale i na tom křídle hrál prostě často dřív. Mně se nejvíc páčí pod útočníkom. Hele, mně se právě v minulosti jako nejvíc líbil kdekoliv. Prostě kdekoliv pod hrotem. Ať už to je levý, pravý křídlo nebo pod hrot. Že on prostě hrál tím svým stylem, že tam nedribloval, ale hrál svým stylem. Jo. A mně se líbil prakticky jako všude. Ale teraz cez víkend hrál napravo a potom na polčas šel dole Javi Martinez, Gorecka se zatiahol ku Tiagovi a potom šiel Miller pod útočníka. Ale mne sa na krídle vôbec nepáči na pravom. Takhle, mne sa tam líbí stylem, jakým hral Bayern dřív. Momentálne je to víc udelaný na styl, že to je o individuálnych kvalitách hráčů a tam už má Miller potom problém, protože on těží z práce ostatních, má potom vynikající výběr místa. Takže jako typologicky mu ten střed sedí nejvíc, ale v minulosti byl Bayern tak nastavený, že on hrál často i skřídel, protože základ sice byl Robin Ribery, ale prostě skoro vždycky byl aspoň jeden z nich zraněný, tak hrál to křídlo potom Miller. No. No. A máme tam další hostování, tak jestli můžeš taky. Moses do Fenerbahce. Aha.
toho, tak to akože nepochopím, prečo ho zase poslali hosťovať. Ale vieš, Borec hosťoval, počkej, ja to mám rozpísané, v Liverpoole hosťoval, potom šiel Stoke, potom bol vo West Hame, potom mal sezónu, kedy vlastne pod Kontem hral toho pravého wingbacka, nie? A ešte predtým musel mít nejaké hostování, ne? On ich měl hrozně moc, podľa mňa. Tie tri. Jenom? Mhm, z Chelsea. Fakt, jo. Jenom tri. Aha, OK, no. No a potom hral pod Kontem nie toho pravého wingbacka, tomu celkom sedelo. No ale akože, poďme si úprimne, v Chelsea na krídle na to nemá. No to ráno. Rozhodne nemá a na pravého beka asi tiež nie. No to určite. Tak. Ale prečo ho nepredali? To nepochopíš. Pretože Chelsea. Proste 50 hráčov na hosťovanie musíš mať. A oni sú akoby šílenci. Ja to třeba chápu ešte částečne u tých mladých hráčov. No ale vieš, Moses koľko má? 28 môže mať? Neviem, no má 28, no práve už. Hej? No. Mhm. To je jako fakt extrém prostě. Jako tohle hostování je úplně, ale úplně k ničemu. Jako vůbec, to nedává absolutně žádný smysl. Ještě když si řekneme, tak prostě nějaký mladý hráči, dobrý, očekáváš, že nějakým způsobem zvednou svoji cenu a potom je prodají za víc. Ale jako cpát prostě Mousese, který ty vole... No. Asi stejně nikdy v Chelsea hrát už nebude. To víš, presne, to nemá smysl, víš, absolutně to nemá smysl. Nemá, no. A to je to vyjednávání Chelsea, co já jsem četl, tak oni za ní chtěli až moc a vyjednávali tím stylem, že prostě jim to nakonec nikdo nechtěl dát, protože si za ní řekli hrozně moc peněz, tak ho poslali nakonec na hostování. No. Tak se zbavili aspoň platu, pravděpodobně. No, OK, jasně, ale... Ale ničeho jiného, prostě o ničem, prostě nepochopím nikdy takého hráče poslat hostovat. Přesně tak, no toho rovnou můžou končit smlouvu, že jo, to je jako... No. Víš, jako, že neprodá ukončit smlouvu a ve finále to má stejný princip, jako když ho pošleš na hostování. No. Ale bola by sranda, keby Chelsea zase vymenila manažera, vieš, a potom sa Moses vrátil z hostovania a zase začal hrať, vieš. No, že, koho by mohli podepsat? Kdo hraje? Kdo hraje se třema stoperama, tyjo? Už nikdo teď moc, ne? Van Gaal. No, tam by bol Moses kapitán, ty vole, s Fellainem. No a vieš, jak Van Gaal. Kapitán hraje stále. Môže hrať hovno, ale hraje stále, vieš. No práve. No. A tak on toho wingbacka hral dobře, ako to si budem povídať. No, tam si to odbehal, vieš, pohoda. No, viď jo. Ale vieš, není to, na krídlo nemá v top klube, rozhodne nemá. On ani vo West Hame, ani v Stoke, ty vole, on ani góly nedával a to hral krídlo. A tam no, jasne, góly nedával. A na obrancu tiež nemá. Čiže ten wingback to bolo niečo pre neho akurátne, vieš. No to je ako jediná pozícia, kde on je proste schopný hrát, no. Aj v lepšom klube. Tak. Tak, i v lepším, ale i v tom slabším. A tak v nejakom slabšom klube na krídle by sa možno ešte hodil, vieš. No, ale jo, možná i jo, proste niekde ako jo. Vieš. No, tak jo, jasne, tak pokud sa budem baviť o tom, že třeba v Cardiffu, tak jasne, tam by byl ako jeden z tých fakt jako nejlepších hráčů, dost možná. Ale pokud sa budem baviť o tom, že třeba top 10, tak tam ako vôbec. To je úplne out. Vieš, len si vezmi West Ham, vieš, ono tam na krídle ti hraje Felipe Anderson, vieš, no a budeš tam mať Mosesa na druhom strane, vieš. No jasný, tak jako Felipe Anderson by byl topy v Chelsea, takže no, prostě. No, práve. Tam, jako jo, ty křídla prostě jsou dobře, celkově ta Premier League je hrozně dobře pokrytá i v těch slabších klubech, tam některý ty hráči, to jsou prostě hráči, kteří vyhráli v top klubech jiný ligy. Jo, prostě ať už to je Everton, West Ham, jo, tak tam mají prostě hráči, kteří by hráli v základu, nevím, co to je, Sevilla, Valencia, Lazio a takovýhle týmy, AS Řím, tak to jsou hráči, kteří by prostě hráli v základu těchto týmů, kteří bojují o ligu mistrů v těch, ať už to je Itálie, Německo, nebo Španělsko. No tak si vezmi například Arnautoviča, hej, je to taký trochu vypatlanec, ale... No. Ale hráč je to skvelý momentálne. Trochu sa znormalizoval asi, góly dáva. Podľa mňa v takej nemeckej lige v prvých štyroch kluboch. Abo no, tretí, štvrtý klub. To je ako jednoznačne. A proste, kdekoliv kromne Dortmundu a Bayernu by hrál základ. A teoreticky i v tom Dortmundu by dosť možná hrál základ. Ja viem, je tam Paco, ale... No, on hraje absolútne od základu, vieš. A v útoku hraje Getse. Práve, no. Takže ja si myslím, že ideálne ako tam by hrál, jo. A... No. Tak Getseho by podľa mňa mohol posadiť. Ten tam hraje zase jenom za menu, dal jednoho gola ve finále mistrovství si dá z toho, že je doteď. No, teraz dal cez víkend gol, po dlhej no, druhý super. Asi. Gratuluju. No, ale mne, tam sú iní borci. Jo, no. A jedno téma teda přeskočím, aby sme sa udrželi u tý Chelsea,
A je tam, že Chelsea odmítla žádost Odoje na přestup. Odoj podal oficiální žádost, že chce odejít z Chelsea, Bayern podal oficiální nabídku a Chelsea oficiálně odmítla. Mm-hmm. A co si o tom myslíš? O, spíš o chování vlastně jak ze strany Chelsea, tak ze strany Odoje. Tak Odoje podle mě urobil dobře, že podal tu žádost o přestup, hlavně když ho chce Bayern. Lebo tým, že prišiel Higuaín, ktorý je starýho hráč, Hazard je nedotknutelný právom, tým pádom máš jeden post, na ktorom môže hrať. Starý do zostavenia nezmení, bude hrať stále 4-3-3, čiže ostáva post pravého krídelníka, kde je Willian Pedro a potom je Odoj. A neverím si, že Odoj preskočí pod Sarim Williana aj Pedra. Nepreskočí ich, Starý do zostavenia nezmení, čiže Odoj podľa mňa logicky s príchodom Higuaína chcel odísť. Ako... Jo. Na mě správné rozhodnutie, vieš, lebo... Jednoznačně, určitě. A co je dost podstatný, tak stačí se podívat, jakým způsobem se zachází s mladýma hráčima v Chelsea. No, veď právě. Byl v Chelsea, tak absolutně neváhám a okamžitě jdu pryč v první možnosti, kdy můžu. Navíc, když tě chce Bayern, který má stárnoucího Robéna s Ribérem. A po sezóně končí prostě. A skleněného Komana s Gnabrym, vieš. Tak. Přesně, tam je pro ně obrovská příležitost, no. A víš co, Bayern jako na ní nebude čekat. Do léta si myslím, že na ní počká, ale v momentě, kdy ho Chelsea nepustí ani v létě, tak oni si nebudou moc dovolit čekat. A největší sranda bude, keď ten Odoj ani hrát nebude. Víš, podle mě by byl rozdíl, keby Odoj začal hrát teraz, víš, že dobře, začneme hrávat. Dobře, tak podle mě by podpísal zmluvu, ale ještě no, jasně, v momentě, kdyby začal hrát v základu, tak si myslím taky, že podepíše. No, ale ještě mi zabudli, že v létě přijde Pulisic, víš. To je dost podstatný, ale já si, no, otázka je, jestli s Pulisicem nepočítá na tu osmičku, no, místo jako Kovačiče, no, to je, ale, to je otázka, no, já jsem to trošku řešil v tom mém videu o něm, ale to se dozvíme asi až v létě, protože já nevěřím tomu, že by hrál moc jako na křídle efektivně Pulisic. Největší sranda bude, keď Odoj neprestoupí ani v létě nikde, půjde hostovat do Vitesse, víš, a... Klasika. A pak do Fenerbahče. No a potom asi tak. Nie, určite by mal odísť Chelsea. Ak nebude hrať, určite. Souhlasím 100%, no, tam ako je to jednoznačné. A právě pre mňa veľa robí to, že tí borci reálne vidia, čo vystraja Sancho, čo vystraja ten Nelson z Arsenalu v nemeckej líge. Vieš, všetci hrajú. A bude takto segieť v dnešnej dobe v Chelsea, len za to, že bol v Chelsea. Ide do nemeckej ligy, vyhrá sa a prestúpi. A pak... No jasný, a pak se vrátí do nějakého top klubu, že jo? Tak, tak. Ako... A to je spíš taká vlna, si myslím, tých odchodů mladíků. Já si taky právě myslím, že oni ukázali trošku ten směr, protože ten talent je obrovský v Premier League. Ty hráči jsou tam fakt jako nadupaný. To vidíš, prostě Rashford dostane šanci a no. Podívej se, jak hraje. Veď právě. Víš, a těch hráčů takovýchhle je víc a je to jenom o tom, aby dostali šanci. Když se podíváš třeba na Declana Rice z West Hamu, no, to úplně skvělý defenzivní záložník. Hrozně se mi líbí a myslím si, že to otázka času, než půjde někam vejš. Jo, a je to jenom o tom, zase dostal šanci. Bylo prostě pár zraněných hráčů, dostal šanci, no a teďka už na ně ve West Hamu nedají dopustit, že jo? No, podpísal znovu novou. No, a je to fakt jenom o tom dát těm mladým talentům šanci. Jo, a v momentě, kdy jim to nedáte, tak oni začnou odcházet. Do teďka neodcházeli? Vlastně no, první, kdo to udělal, byl snad Pogba, ne? Pogba byl takový první, tyjo, kdo... No, v 18. po 19. do talianské ligy, no. Akorát, že tam byl problém, že on byl jako takový jediný případ, no. Nebo nevím ani, proč se víš, proč pak na to nenavázali další. Možná se to tolik neřešilo v médiích, anebo dost možná byl problém ten, že on od začátku nehrál v Juventusu základu. No, ale ber si například taky Lingard, vík on reálně do 23. chodil po hostovačkách do 23. A jako teraz dostal šancu, dobré, hraje, ale do 23 reálně za Ačko nehral. Je to o specifických přístupech, protože třeba Lingard není individuálně Sancho ani Rashford. Tak to no určitě. Víš, prostě individuálně Lingard není na takový úrovni. Takže u něj je trošku složitější rozpoznat talent, ale on je neskutečně má neuvěřitelnou herní inteligenci a dokáže hrát na spoustě postů a zároveň na stejných postech dokáže hrát několik taktických variant. Může hrát v útoku tu falešnou devítku, jak jsme viděli, může hrát v trojčlený záloze, klidně s Pogbou a Matičem, prostě těch variant je tam fakt spoustu, jak Jesse ho použít a to je hrozně moc důležitý a toho si všiml prakticky až Van Gaal. Na pravého wingbacka ho dal. Přesně tak. A do té doby ho jako nikdo nepoužíval.
A pak mu dával nějaký šance vlastně i Mourinho. A vlastně ne nějaký šance, Mourinho mu dával dost šancí. A teďka vlastně Southgate taky v repre anglický, tam vlastně pro něj tak v záloze jako v základu. A prakticky všude hrál na jiném postu. Jo? No. A pro mě je Jesse jako hrozně důležitý. Neříkám, že musí být pravidelně v základu United, ale v tom širším kádru 100% je první, druhý náhradník za mě úplně jako ideální hráč, který bych za žádnou cenu nikam nevyměnil. No ale prostě to jsem se povedal, že veľa hráčov ostáva v tých kluboch strašně dlho. Veď sa mi zdá, že doteraz, vieš, ktorý je James Wilson v Manchesteri? Taký brutálny talent. Pod Giggsom dal 2 góly a potom sa zraňoval, no a katastrofa. Ale chodil po hostovaních a tam góly nedával. No a on myslím, že doteraz je ešte hráč United, pokiaľ viem. Vůbec nevím, no. A no. To máš i z Chelsea, že jo? Tam Chelsea má několik takových hráčů. Teďka si pamatuju ten záložník, co měl být nový, Lampard, teď nevím, jak se jmenoval, tyva. Něco... No ale například Van Ginkel je stále... Yes, ten taky, ale ještě tam byl jeden, tyjo, já si nepamatuju. Nebo Lewis Cook taky, že jo? No. Ale, ty vole, jak se jmenoval ještě ten? No to je jedno, teďka si nepamatuju, jak se přesně jmenoval, ale taky prostě viděl další záložník. Dlouho ostávají, víš? A možno byli talentovaní někdy, ale ostali v té Chelsea nebo v nějakom jiném klube, nepresadili se. A keby možno išli tou cestou toho Sancha, tak by to bylo jiné z jejich kariéry. A nejít na hostování. Tam je důležité, že ty v momentě, když jdeš na hostování, tak se k tobě chovají jinak, než když jdeš na ten cestu. No ale oni, víš, na hostování do Championship, víš, hrát za Middlesbrough. A právě, a to je druhý point. Ty hráči chodí na hostování, dejme tomu Cardiff. Jo? Cardiff, ty vole. Víš, a týmy, který tam hrajou, že to nakopávají na velký týpy v útoku. A to je prostě, jak ty chceš hrát? Víš, jak ty jsi třeba, nevím, jsi třeba Kakuta. Jo, jestli si ho pamatuješ z Chelsea. Hej, jasné. A jsi prostě malý technický hráč, který je prostě dokonalý v kombinaci a jdeš potom ty vole do nějakého Cardiffu, který to rve prostě svým útočníkům na hlavu a ani prostě prakticky nepřihrávají jenom no. Půl dlouhý míče. Nebo když jdeš hostovat třeba do Barnley. To je prakticky tak Barnley, to jsou někdy do Stoke City, víš. No, víš, jakože chceš takýmhle týmu něco hrát, to je, no. Podle mě je mnohem lepší pro ty hráči jít hostovat někam do zahraničí. Do Francie například, do Německa. Třeba Francie a Německo je podle mě ideální úplně. Francie a Německo jsou dvě ideální destinace, kam jít hostovat. Protože tam se ty hráči vyhrajou, dostanou šanci, ty peníze v těch soutěžích nejsou na takový úrovni a zároveň se tam hraje relativně ofenzivní fotbal. I když ve Francii ne tolik, ale taky. Ale hraje se krajší fotbal určitě, jak v Championship. No to 100%. Championship je ještě taká trochu zaostala. No, to je to dobrá soutěž, ale... Ještě tam nie sú také kluby, ktoré hrajú pekný futbal. To je taká klasický anglický futbal ešte. Přesně, je to hodně o soubojích. Brutálne o soubojích. Ale takhle, za mě ešte dává väčší smysl jít do Championship, do jednoho z top 5 klubů v Championship, než jít do týmu, ktorý bojujú o záchranu v Premier League. Podľa mňa jako jít do týmu, ktorý bojujú o záchranu v Premier League, je to nejhorší, co môžeš udělat. No lebo oni ti dajú šancu. Tak nedají ti šanci a zároveň ten fotbal je nekoukatelný z nějakých ty klubů. Neříkám, že prostě všechny, ale prostě spoustu těch klubů hrajou totálně defenzivní fotbal a prakticky tam jako ofenzivní hráč tam nemá šanci prosadit. Když jsi defenzivní, je to něco jiného. No, asi tak. Další teda, co tam máme... Zakecali. No, další máme Li Wu, doufám, že to čtu dobře, ale je to nejlepší střelec čínské ligy, který už dlouhodobě dokazuje, že ty góly dává a dává jich hodně, prostě víme, kolik hráčů prostě už bylo v čínské lize, ale prostě nakonec je tam stejně nejlepší střelec ligy Číňan, což je funny. Prostě koupíte tam TVZ, Drogbu, Karaska, Gaitána, Oscara, nevím koho ještě všechno, Halka a stejně přes ty šílení peníze máte nejlepšího střelce domácího. Takže to je jako fakt. Já jsem toho borca nepoznal, až teraz, jak přestupil do toho Španělu. Já taky vůbec. Ako jsem reálně zvedavý, že ako se presadí. Víš, lebo čínská liga, vlastně je čínská liga, no. Mm-hmm. Ale já jsem na to mega zvedavý. Jde do Espanolu. Uvidíme, já jsem na to fakt jako reálně hodně zvedavý, ale zároveň, co mě hrozně, nebo s čím mám radost, tak
že ten týpek má jako reálně ambice, protože když si vemeš, tak ten týpek prostě nemá absolutně ale žádný důvod odcházet z čínské ligy. On je tam totální bůh a je má tolik zaplačený peněz, že si o tom můžou zdát tady hráči v Evropě. No. A 100% dostane v Espanolu mnohem míň než v té čínské lize, ale jakože mnohem míň. Určitě. Protože Espanol je prostě průměrný španělský klub, který a prostě... On nemá nějakou finančnou sílu, víš. No jasně, právě. A takže jemu reálně jde o to, aby se prosadili v Evropě. No. Což cením třeba. Tak snad se mu bude dárit, no. Já mu třeba hrozně fandím, já se neříkám, že se budu koukat na Espanol, ale minimálně se podívám, nebo no, minimálně budu sledovat jeho statistiky, protože jsem fakt zvědavý, jak bude dávat goly, a dost mu fandím, doufám, že se prosadí, protože chtěl bych mít takhle i hráče, ať už to je Čína, nebo prostě celkově nejenom Čína, ale Asie, víc jako hráčů z Asie v evropském fotbale, protože moc jich jako není. Jo, prostě ta Afrika už se tam víc dostává, ale bylo by fajn to mít takový ještě víc multikulturní, aby to nebylo jenom o Evropě, protože je to, nebo minimálně za mě je to taky zajímavější, když prostě se setkají jako různý kultury, je to taky zajímavý sledovat. I prostě, víš, když máš taky ty behind the scenes videa, prostě ty hráči schovají úplně jinak než evropský, jo, prostě každý, no, víš, mají úplně jiný, a potom mě třeba hrozně baví videa Tottenhamu se Sonem. To mají takový ty behind the scenes videa, a viděl jsem nějaký video, kde byl právě Ali, Kane, a tuším, že tam byl ještě Trippier s nima a Son, ne? A vzali nějakou asijskou faninku, oni byli na turné v Asii, myslím, že to bylo tohle nebo minulý léto, a vzali nějakou faninku, která právě měla ráda Sona, a na mě ji vzali a začukali na pokoj. A na mě to je reálně jako na Tottenham YouTube nebo na Facebook nějaký video. A vzali tu faninku a začukali na pokoj a stáli tam všichni, ne? Stál tam prostě Trippier, Ali, Son, teda Trippier, Ali, Kane a nevím, kdo ještě asi další 2-3 hráči tam byli. Tuším, tam byl Ioris. A zaťukali prostě na dveře a otevřel ten chudák Son, ne? Otevřel ty vole a tam ta faninka, ne? Tak on tak koukal chudák, ty vole, nevěděl, co má dělat. Všichni totální výbuch, že jo? No fakt jako prdel video. Jestli to video někdo najdete, tak to 100% hoďte do komentářů. To se rád se na to podívám ještě jednou, se na tom zasměju. To byla fakt sranda. A právě mě hrozně baví, víš, že jak oni mají tu jinou kulturu úplně, tak jak se to potom míchá s tou Evropou, je to hrozně zajímavý, takže baví mě to. Já jsem hledavý, či v blízké budoucnosti uvidíme nějakého hráča z Indie v Evropě, víš, lebo India to je obrovský kontinent, však tu má miliardu ľudí majú, nie kontinent, ako krajina, miliardu ľudí majú, víš, ako dobré je tam chudoba, ale aj nejaký ten potenciál tam určite je aj finančný, že či nejakého hráča z Indie. Lebo teraz hráča z Indie asi v Európe ani nemáš. Hele, ja žiadnyho neznám, nebo minimálne. No, napíšte nám do komentáru, jestli nejakýho znáte. No, India je obrovská krajina, vieš, majú miliardu ľudí, ty kokso. Mm-hmm. Oni tam majú nejakého hráča, ktorý hraje v Indii a proste je to strašný marker pre nich, vieš, to je boh. Aha. Ale v Európe. Lebo tak z Ázie hráčov je strašne málo, keď si vezmeš, hej. Ako Park Ji-sung je taký najznamejší a teraz Son. No jasný. A jako Kagawa, ten... No Kagawa, no. A tak Kagawa jako prostě v Dortmundu měl svoje období, kdy hrál skvěle, teďka už mu to tolik nejde. No ale na Sonyho a Park Ji-sunga nemal. Ne, tak to určitě ne. Ale jako máš nějaký ty hráči, jenom jich je prostě málo, no. No a málo v těch top kluboch hlavně. Tak v top klubech jako úplně málo, no. Další, co tady máme, tak je teda, že Stanču jde do arabské ligy, tak jenom ve zkratce, aby jsme to jenom nakousli, tak vlastně tam primárně jde o to, že Stanču se vyjádřil, že ze Sparty neodejde do momentu, než vyhraje nějakou trofej, co se nestalo, a ještě by se asi možná jako chvilku nestalo, ale co je podstatný, tak on prostě řekl něco a teďka šel totálně proti tomu tvrzení, kdy vlastně po chvilce neúspěchu hned se rozhodl, že chce prostě odejít. A to je taková klasika. Jo, je to taková klasika, tak myslím prostě, hele, za mě dostal velký peníze a jde. No jasně. Ale nevidím v tom vůbec žádný problém, prostě v momentě, kdy hraješ český lize, dostaneš peníze z arabské ligy, prostě ty vole, víš co. Ale on to nepovedal, že nechce odjít někdy teraz před měsícem, on to povedal někdy dávnější. No, on to řekl jako asi v listopadu, no právě. No, to 3 měsíce se změnilo všechno.
No, ale takhle, za mě jako prostě, když se podíváme, jak to vypadá ve Spartě, tak to jaký jsou vyhlídky, tak já prostě s ním absolutně jsem na jeho straně v momentě. Pro mě, co je podstatný, on vždycky, když byl na hřišti, tak si své odved. Viděl jsem třeba 4x letos Spartu a vždycky, když byl, tak se mi jeho výkon líbil. Nikdy to neodchodil, vždycky to odmakal, technicky je to prostě suverénně nejlepší hráč z České ligy a byl to jeden z těch mála hráčů, který mě v České lize jako hodně bavili a to byl, jako vlastně on byl jako jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem se šel třeba podívat na Českou ligu, on a Kanga, protože technicky prostě jsou na tom dobře a jo, než koukat na nějaký ty, co se to tam nakopává a hraje se stylem Stoke pod Pulisem, tak to mě jako úplně nebere, ale prostě Stanču, Kanga prostě technicky jsou na tom skvěle. A za mě jako nemám prostě Sparta co vyčítat, přišel za méně než polovinu, odchází za ty vole 10 milionů euro, to je jako úlet prostě. No, tak to je. To je jako fakt ranec, takže za mě jako mu nemají co vyčítat, odehrál dobrý půl rok a vydělali na něm, takže nevidím v tom jako žádný problém, no. Souhlasím s těbou, nějako. Ještě jak nesouhlasím. Nevím, že to vyjadřit. No, jasný. Tak pojď další. Čo to máme ďalšie? Gelson Martins na hosťovaní do Monaka. No asi logika, vzhľadom na to. Koľko hral, ako hral v Atletiku, vieš. Monako je v kríze, potrebujú dávať góly. Mm-hmm. A prišiel Morata vlastne do toho Atletika, o čom sme kecali, čiže hrať za hráča. Mm-hmm. No, akoby hrať za hráča, tak ako Martins hraje ako křídlo, no, takže... No, ale kto vie, ako to bude vyzerať v Atletiku, vieš, keď majú Moratu, Kostu a Griezmana. Mhm. Hmm. Hele, za mě jenom prostě další fail z přestupu Monaka, prostě Simeone absolutně neumí pracovat s těma ofenzivníma hráčema. Přestupu Atletika Madrid, myslíš? Ne z Monaka. Tak z přestupu Atletika Madrid, ze strany Atletika Madrid to nedává smysl, protože Simeone, jako jenom tímhle, to je další z přestupů, kterým dokázal, že jako vůbec neumí pracovat s těma ofenzivníma hráčema. Už je to několikátý hráč, který se pod ním jako vůbec, ale vůbec neprosadil, no. Totálně vyhořel. A ze strany Monaka mi to dává smysl, prostě Martins jak ve Sportingu, tak v portugalské repre ukázal, že je to kvalitní křídlo, individuálně hodně šikovnej, má problémy s tím, že často jako ztrácí míče, chodí až moc do kliček, ale myslím si, že Monaku může jedině pomoct. Že... Tak Monaku pomůže každý momentálně asi. No, a tak oni nemají špatný tým, jo? Tam to jako není o týmu, ale jak? Mají Nalda. No, tam přišel tyhle dvě redky, tyhle. Zkušenej, no, potřebuji tam někoho zkušenýho, aby to uklidnil. No, zkušeně dostal červené karty. Zkušeně dostal dvě červený, no, bomba, tyhle. Jakýho týpka chceš, tyhle. No, dvakrát prohráli. Hele, a další teda, tam je Kvariela, který vlastně dal 11 gólů v řadě v sérii A. Prostě 11 zápasů v řadě do góla. Nejlepší střelec z italianské ligy. No, je mu 36 a mimochodem vyrovnal rekord Gabriela Bautisty z roku 94-95. To je strašný magor, ty kokso, ne? No, hele, ale pozor, jako to není, prostě on je hráč pro ty malý kluby, protože já se podívám na jeho statistiky, ale kámo, on, tohle jako není úplně poprvé, co on dává tolik gólů v těch malých klubech. Já si pamatuju, že... V minulé sezóně mal, akože nehovorím, že tolik gólů jako teraz, ale mal celkom pěkné čísla. Minulé sezóně. To nevím, to jsem právě jako nekoukal, ale tyhle teďka nevím, jak se píše do prdela. Jsem chtěl tady najít na Transfermarkt. Podívej se na Transfermarkt, kolik dával gólů v minulosti. Protože on tam měl podle mě sezóny, kdy jich dával hrozně moc těch gólů. A je to prostě takový ten typický hráč, který šel do těch top klubů, tam se neprosadil a vždycky se vrátil do toho malý klubu a zase mu to tam začalo střílet. Takže tohle jsou fakt... My Slováci ho velmi rádi nemáme. Jak to? My Slováci ho velmi rádi nemáme. Jo, ale jak to? Lebo, a jak to? A nám dal gól na mistrovství světa. Sice jsme vyhráli, porazili jsme Italiánov, ale jako zdramatizoval to riadně teda, Borec. A tak když jste postoupili, jak to nevadí, ne? No hej, ale víš, že to boli, jaké to boli nervy, keď porazíš mistrovství světa, vyradíš ze skupiny a on ti dá gól na 3-2 v 89. minutě, alebo kedy? Vídeš, tak to je noc, no. A krásný. Mohli by rádi, že vám nedal víc. No, a tak slabí boli vtedy. Za Neapol 11,
v 37 zápasoch, za Juventus 30 v 102 zápasoch. A to je tak všetko, potom tam je už iba Torino 109 zápasov, 32 gólov, Sampdoria. Ale yes. Akorát škoda, že podívej se na sezóny, protože on tam měl podle mě spíš jako, on měl právě vždycky sezónu, ve který dal hroznou raketu a pak nic třeba. Mm-hmm. Když si jenom projedeš sezóny, nemusíš po jednom, ale jak tam rozklikneš na transfer marketu, tak ti tam toho vyskočí hrozně moc a jenom si projed ty sezóny a nějakou sezónu, kdy jich dal těch gólů raketu. Protože já si pamatuju, že on ty góly dával právě v těch menších klubech spíš jako. V minulé sezóně v Sampdorii dal 19 gólov. To je dost. To je dost. Ale v Torině nemal nějaké sezóny. 5 gólov, 3 góly. A jinak nic? Neměl tam už žádný jiný klub? V Udine dal. Tak, 13 gólov. V Neapole dal 11 gólov. V Sampdorii 13 gólov. Ještě předtím tam hral. A raz... Nemal nějaké góly. Tak jsem čekal, že jich dával víc, ne? Jsem čekal, že to bude mít nějakou 20 třeba. Ne, v minulé sezóně mal 19, to bylo vlastně nejvíc, co dal. Aha, to je hustý, tvoje v 35 máš 19, tyvo, a teďka je ti 630. A máš 16. A jdeš to překonat, tyvo. No. Je to macher, je to riadný macher. A on ty góly vůbec nedává z penalty, no, myslím, iba 2 góly z penalty. Víš, že není to nějaký taký útočník, že teraz dá tam 8 gólov z penalty, vieš. No jasný. On reálne tie góly dáva. Ja som si včera pozeral video s jeho gólmi. Ako chalán nenabeha, no ale keď dostane tú loptu hlavou, zakončí ti pravou, hodiak proste. Ale do 16 už väčšinou, iba znútra, vieš. Tak má 36 rokov, no tak. No jasný, no. A môžem na to navázať Piontekem, ktorýho som vlastne primárne videl v tom zápase AC Neapol v Lize, kdy hrál teda asi jenom 20 minút, ale i tak měl tam prostě pohybově, na tom byl dost dobře. Gola teda nedal, ale tuším, že včera nebo předevčírem hráli v poháru z Neapolí. Včera. A hned tam loupnul 2 góly. Mě jeden chlapec na Instagrame posílal ten jeden gól, vydal piatek a on tam byl dvaja hráči okolo něho, on som nějak tu loptu tak akože posúval a potom zavesil ničeho nič. A druhý viděl, aký dal. Ale len mi chlapci písali na Instagrame, že piatek dva góly, vieš. Yes. Ja som to četl na fotbalné tradične, som četl nejaký odkazy, víš, co nám tam posílali lidi, hej. Tak hned tam screenovali, že dal 2 góly a tak. Tak hej, som to tady jenom chtěl zmínit. Nepozeral som to, chystám sa na to, ale nevidel som to. Ja som teda taky nevidel ani jeden, jenom že nám to kluci psali vlastně na Instagram, tak jsem to chtěl tady jenom také zmínit. Já jsem včera na United mě to pozeral, lebo jsem byl zničený. Jsem zaspal. To je zápas, no. A další teda point, než přejdeme k otázkám, tak vlastně teď máme poslední dva a je to výměna Jardim a Andrej. Já tam ještě 4 témy, kámo. Ty jsi 4? A jaký tam máš? Jardima, potom mám Solskjaera, Pochettina a potom mám Chamesa. Jo, tak já jsem bral Pochettina a Solskjaera jako jedno téma. Tak jsou potom 3, ne? No, tak říkám 2, myslím 3, ne? Aha, jasně. No, tak pojďme toho Jardima s Andrejem. Tak to, jako komedie, ne? Riadna komedie. Jako, hej, kámo, jako když jsem tohle viděl, ty vole, tak já říkám, to si dělají kurva, prdel, ne? Jakože sorry, ale tohle je fakt úplný nesmysl. Vem si situaci Fabregasy například. On tam přišel jenom kvůli Andrejmu. Andrejmu, víš, a pojď žádný. Oni ho hned vyhodili na místo. No, a prostě s žádným, on byl trenér od roku 2014 do roku 2018 Monáka. On vlastně vybudoval to Monáko, které vyhralo titul, vytiahol Mbappého hore, vieš, ale... Ako... No všechny, nejenom Mbappého, že jo, prostě Fabinho, Bakayoko pod ním. No to jsem chtěl ještě hovorit ďalej, že vlastně on urobil to Monáko, aké je teraz v podstatě. Odviedol za tie 4 roky brutálnu robotu, hrali dobrý futbal. Mm-hmm. Potom ho poslali preč, čo som nechápal, pretože on nemal nic s tými zlými výkonami, ale proste keď ti odíde Fabinho, Lemar, Bernardo Silva, Bagayoko, Mendy, koho tu ešte mám, Marcial, Kondogbia, Carrasco, James, že to je brutálnosť toho hráčov. Akože... Ale počkej, kámo, Carrasco, to už je mega dlouho, ale... To je asi 2015. No a to je jedno, ale proste keď ti hráči odchádzajú, stále každým rokom tie najväčšie hviezdy z týmu, hej, Marcial proste za 50 mega Golden Boy, hej, ti odíde, ale aj ďalší hráči, Mendy zľava, Mbappé ti odíde, Bernardo Silva, no a proste ty každý rok nedokážeš takých hráčov nahradiť mladými talentami. To nie, že oni,
od detí, Ronaldo, hej, a proste kúpíš Mbappého, vieš, na miesto neho, ale jem odjú najlepší hráči a on ich musí nahradiť iba talentovanými hráčmi, ktorých musí znova vybudovať. A to za rok nevybuduješ nového Mbappého. No jasne, no, to ne, no. To on měl několikrát extrémne šťastnou ruku, no. No. Ale za mňa ako v první řadě byl proste bullshit ho vyhodiť. To je proste úplná píčovina. Druhá věc, v momentě prostě tam měl přijít v první řadě trenér, který má s podobnýma věcma zkušenosti. To znamená prostě nějaký Hiddink nebo něco podobného, jo. Víš, jakože prostě zkušený trenér, který už ví, jak je dostat z krize. Tam to nebylo o ní žádný budování, o ničem. No. Oni se potřebují jenom zachránit prostě letos. No tam a když se zachrání, tak oni to pro mě dokážou zase o rok zase být hore, nebo o dva. Přesně, to chci právě říct, že tam jde jenom o to se letos zachránit a v létě začít znova s novým trenérem. Víš, proto přišel Ronaldo zkusený, víš, Fabregas přišel. Právě. No a proto mi vůbec jako nedával smysl už jenom ten přestup toho Andriho. Říkám, tyve, jakože dobrý, byl to velký hráč, v Belgii byl asistent, šli na ní dobrý reference. Ale Andri si i z pohledu Andri Hon si prostě podělal to jméno a takhle jako začít nechceš, ty vole, jako trenér, víš? No, jasno. Podle mě udělal, i Gary Neville to hrozně posral, když šel do té Valencie tehdy. Všichni si z něho dělali prdel, ale podle mě jako nevíme vlastně, jaký byl trenér, protože v té Valencii všichni před ním i po něm byli úplně stejně. No, tak Valencia byla v dost zlej situaci, on tam išel, no. No, asi to trochu posral, no určitě si... No, jasně, bylo to, no, samozřejmě vždycky je ta vina na obou dvou částech, ale za mě je to hodně o tom výběru toho klubu, no. To je jako dost klíčový a ono v momentě, kdy prostě jdeš v klubu, který je v totální krizi, tak je fakt těžký to nějakým způsobem otočit. To už musí být extrémně zkušený. Jsi neskušený manažer. No takhle, to je jasně, já to právě myslím v momentě, kdy jsi neskušený. Podle mě išli velmi dobrým směrem, například Lampard, hej, trénuje v derby, Gerrard trénuje Rangers, to jsou také kluby vděčné, víš. Hlavně ze strany Gerarda mi to dává smysl, protože trénuje top klub, co se týče daný ligy. No, jasné. Trochu ze strany Lamparda dobře, ale bude to mít Lampard mnohem těžší. Protože v momentě, kdy budeš prostě z Rangers vyhrávat, tak je větší šance, že si tě prostě všimne Everton, víš, nebo nějaký takový, a klidně nejenom Everton, může to být třeba i Chelsea. Víš si představit Gerarda ve Evertoně? Dobrý, tak ne Gerard, ale... OK, tyhle. Tak West Ham, no, dobře. Ale prostě jako nějaký takový ten klub z té lepší poloviny, jo? A nebo klidně i ten jako top klub potom v Premier League. No, ale Lampard to bude mít horší, lebo on keď konečně dostane derby opět do Premier League, tak potom nebude len dostat do Premier League, že jich dostat, to je super, lebo derby tam dlho nebolo a dlho jsou vlastně top klub v Championship, ale potom bude horší se udržet, víš? Právě, a to je extrémně těžký, no. Často ty kluby v Championship, oni postupí, dostane tam nějaký manažer a oni potom toho manažera po půl roku vyhodí, keď si sami nedarí už Premier League, hej? No jasně, protože to je úplně co jiného, to je jiný svět Premier League. Tak, čiže toto může být dost těžké pro Lamparda. Ale keby pro Lamparda by dávalo smysl v momentě, kdyby s nima postoupil a pak si ho vzal nějaký větší klub. Tak. Ale v momentě, kdy s nima půjde do Premier League, to bude, jako neříkám, že to je nemožný, ale je to fakt hodně těžký, jako a málo kdo to dokáže. Ale na druhou stranu, když se podíváme na Wolves letos, tak oni jsou skvělí, ale tam je to hodně o kádru, je to o investicích prostě, je to všechno o penězích. Mají brutální hráčů, víš. Právě, mají kvalitní kádru. Ale na druhou stranu to nic nemění na tom, že jejich trenér jako je prostě kvalitní, protože no, bez toho. Ale oni si nevěš a privězu do Championship, portugalský talent je největší, víš, do Championship za 20 mega nebo 20. No, já vím, ale na druhou stranu, když se podíváš na West Ham, tak oni každoročně nakupují extrémně moc hráčů za spoustu peněz a stejně se jim jako nedaří moc. No, víš, jak to myslím. Tak je to o té filozofii, koho koupit, víš. Tak, přesně tak, no. Hele, pojďme pomalu na další, protože už jedeme 35 minut, nebo 40 možná. 40, no. A jsme se celá v polovině. Skoro hodinu jdeme, kámo. 50 minut. No. Tak pojďme dál, ať tady fakt nejsme 2 hodiny. To máme max do tý hoďky a půl. Máme další tu ďalej. Ďalej tam je Solskjær? Jo, pojď. Není to nějaký sen být v top 4? Pro Manchester United by to malo být vždy... Pro Manchester United malo být vždy cieľom vyhrať ligu. Čítam to po česky, tak. Mhm.
Ako určite s tým súhlasím, že by to tak malo byť. Ešte dodám, že napríklad potom Pochettino povedal, že pre Tottenham je najdôležitejšie byť v top 4, hej? Ako to je trochu taký kontrast, že jeden sa neuspokojí s top 4, Solskjaer, a Pochettino to berie ako najdôležitejšie, čo sa môže pre Tottenham stať. Otázka je ale ambice Tottenhamu a United. To je prostě jsou rozdílné ambice. Neříkám, prostě momentálně má podle mě Tottenham lepší tým, ale přesto mají menší ambice než United. No, ale to může být, ale to může být riadný pruser, lebo si se dobré, on pově, že pro Tottenham je klíčové být top 4. Já souhlasím, lebo oni potřebují se to trochu ustálit mezi tou elitou, hej, lebo prostě někdy nebojovali až přímo o ty prvé priečky, teraz bojují, ale pruser může být, že oni jak nebudou o nich bojovat a nebudou vyhrávat trofeje, odjde jim Kane, Eriksen, Ali, Son a už zase nebudou tam. No jasně, jasně, jasně. Je to potom prostě, zase o té náhradě. Prostě no. Lebo hráč Kane alebo Eriksen myslí, že budou v Tottenhamu stálek, aj keď nebudou vyhrávat. Já nevěřím tomu. Já taky ne. Tam je to i o té mentalitě, no. Za mě jako 100% jsem v tomhle se Solskjaerem. Jo, mně se třeba osobně ta mentalita Pochettina v tomhle jako nelíbí. Podle mě by to mělo jít víc o trofejích. Ale on si prostě jakoby chrání zadek, protože teďka vypadl ze dvou pohárů, že jo. No. Jo, tam to bylo i o tom, že Solskjaer vlastně ještě dodával, že chce vyhrát buď Ligu mistrů nebo FA Cup. Jo. A že pro něj, pro to neznamená, on nechtěl říct, že prostě je favorit na Ligu mistrů a tak dále, ale řekl, že chce prostě trofej. A za mě tohle je to přemýšlení. Já jsem prostě odchovaný na dobře, na Fergusonovi, ale potom prostě žil jsem celou dobu, co sleduju fotbal, tak žiju v té éře Mourinha. Prostě já, když jsem začal sledovat fotbal, tak to bylo nějakých 2-3, 2-4 a to byla ta doba, kdy Mourinho přišel do Chelsea. Takže já jsem prostě odchovaný úplně od začátku toho Mourinha, té jeho největší éry a on byl prostě o těch trofejí a prostě podle mě to je o tom vyhrávat ty trofeje. A prostě... Podle mě to stále je o trofejách. Podle mě máš například nějaký Arsenal, který hrál dobrý futbal někdy. Hej, prostě hrali pěkný futbal kombinační, máli tam pěkný hráčů. A čo má z toho, keď nikdy nic nevyhráli? Je to tak, no. Já nikdy neberiem. Já jsem se dost často naťahoval s fanoušikmi Liverpoolu kvůli tomu, vieš, lebo posledné roky hrají brutální futbal, ale hovorím, a čo máte z toho, vieš? United hraje nejhorší futbal za posledních 30 rokov a stejně vyhráli viac, jak vy, vieš. No jasný, no. A pre mňa sú trofeje. Pre mňa sú trofeje futbal proste. Čo má z toho, že si pekne nahrávaš, pekne presuješ, keď nikdy nevyhráš. Souhlasím, no. Ale pro mňa, ako abych to upřesnil, tak pro mňa sú primární trofeje Liga a Liga mistrů. No, rozhodne. A to je to, co je jako to nejdůležitější. Určitě. Trofeje jako Evropská liga, ligový pohár, FA Cup. No, nesou, víš, to až také významné trofeje, ale stále to je aspoň něco, víš. Jo, souhlasím, je to pro mě takový, že... Úplně nič, tak to je riadný pruser, podle mě. No, určitě, určitě, za mě jednoznačně, no. Čiže za mě jsou trofeje viac jak pěkný futbal, ale ideálně je to skombinovat a být jak Guardiola prostě, víš. Ideálně, jo. No. To je nejkrajší případ, prostě krajíš pěkný futbal a vyhráváš trofej, potom píšeš. Souhlas. I když ne vždycky všichni Pepka měli rádi. A ne vždycky si všichni mysleli, že to atraktivní fotbal a ono je potřeba dodat, že ne vždycky to byl atraktivní fotbal. Tak ale teďka to berem hlavně, pocity to berem hlavně, víš. Tak jako pocity, co hrajete úžasný, já miluju sledovat City. No a já jsem minule čítal komentáře. Jak sa niekto vyjadil kriticky na Guardiolu, že vraj si to iba nahráva a také veci, hovorím, ty vole, sledujete Guardiolu, vieš? To Guardiolu, jo, ako by ten, kto sleduje si ty takovouhle píčovnú bez výsledky. Možno niekedy v Barcelone si to ťukali, jak blbci, vieš, stále okolo, že už to bolo až nudné, si zaspával, hej, uznávam, ale v City? Nudný futbal? Nikdy, proste, však to je... Jako City je fakt válec, no, City je podľa mňa fakt válec a je to podle mě hrou suverénně nejhezčí fotbal, podle mě hrou mnohem hezčí fotbal než Liverpool, který je s tou krásou toho fotbalu trochu přeceňovaný. Mě ne vždycky bavili letos třeba zápasy Liverpoolu. A Liverpool toho roku trochu to změnil, oni už trochu nehrají až tak, neběhají až tolik, víš, trochu, oni to pro mě až moc takedy preháňali s tím pressingom a tak, víš, a potom jim docházeli síly a tak. No, jasný, v závěru sezóny jim docházeli síly. No, teraz už trochu by som povedal, že Klopp to robí rozumnější a vypláca se jim to. Určitě. Čiže nehrajú asi krajšie futbol ako City, ale už to robia trochu rozumnejšie, čo je podľa mňa pre nich to najlepšie, čo asi môžu robiť. Souhlasím. Co sa týče trofejí určite, co sa týče oku fanouška, tam to trochu kleslo, ale jak sme říkali, proste trofeje sú priorita. No. Trofeje sú základ. A stále to nie je futbal, no proste fanchal, vieš.
Ale to no, jasný. Který se dá pozerať. Ne, určitě, určitě. Je to jeden z těch lepších fotbalů, ale... Veď viděli jsme například Juventus cez víkend, víš, čo hráli, povedme si. Ty vole, to bylo šílený, ty vole. No, my to jsme si písali, veď, ty kokso, to bol děs, ty kokso. No jako já, když jsem viděl o víkendu Juventus a Barcelonu, jakým stylem hráli, tak to bylo jako fakt extrém oba dva. Pamětáš si, co jsem ti povedal? Že zlatý Manchester, ty vole. Ty vole, no to jo, no. Víš, já když se podívám třeba na City, já totiž jsem zjistil, že mám hrozně vysoký standardy z poslední doby, protože já nejvíc týmy, který sleduju, je United, City a Liverpool. A United od příchodu Solskjaera začali hrát skvělý fotbal, co si budeme nalhávat. Prostě hrajou fakt parádně. City, ty hrajou prostě skvělý fotbal pořád, bez ohledu na to, jestli vyhrávají nebo prohrávají. A Liverpool jak kdy, ale taky jako většinou prostě hraje dost pohledný fotbal. A ještě no, tam je a Tottenham, ale jakoby já co nejvíc sleduju, tak jsou jakoby tyhle tři. A potom, jak jsem se třeba teďka díval na ten Juventus nebo ty vole Barcelonu, tak já říkám, ty vole, tohle jsou favoriti na Ligu mistrů, jako fakt. No, ale oni v Ligue Maestro potom zapnou, víš? No, jasný. A potom je ten faktor Pjanic v Juventusu. Tam prostě bez něj jako nemají podle mě šanci vyhrát Ligu mistrů. On je prostě totálně klíčový hráč a nemají stejný typ hráče. Je to stejný, jako kdyby City hráli bez Fernandinha. Úplně stejný princip. Jenom jsou oba dva jakoby typově jiný, ale co se týče důležitosti, tak mají stejnou hodnotu pro svůj klub, ale no, typově jsou samozřejmě plný hráči. Pozičně taky Jorginho, víš, prostě, bo Pirlo. Jo, souhlas, no. Ale vy tam ten Jean, alebo Bentancur, oni absolutně si nevěděl ani prihrať, víš, ty vole. No jasně, a tam je to právě o tom, že Pjanic jim dodá klid, no. A Bentancur s Pjanicem vypadá fakt jako kvalitní hráč a on i je to mladý talent, je dobrý, ale potřebuje se ještě vyhrát, potřebuje větší klid na míči a v momentě, kdy máš Pjanice a vidíš, s jakým klidem on hraje, tak ten klid přenese i na tebe. Tak. Katastrofální výkon. No to bylo. Vážně to bylo hrozné. Kudák Ronaldo, on tam ukazoval, že hore. Přesný, jako Ronaldo s tomu musel být hotový, když mu za celý zápas nebyli schopný přihrát. Tyho. No a potom má svou penaltu. Hele, chceme tu budoucnost Chamese i? Pojďme na otázky. Tak jo, já si taky myslím, že... Dobrý. Chamese v Bayernu neostane. Ale taky si myslím, že ne. No. Pokud zůstane Kovač v Bayernu jako trenér, tak si myslím, že ne. Zhodnotím. Ale otázky teda. Paříž. Neymar nebude hrát proti United. Minimálně první zápas, ale dost pravděpodobně ani druhej. Rabiot od té doby, co řekl, že chce přestoupit, tak neodehrál ani minutu. Je v Bčku a s týmem ani netrénuje. To znamená, on je taky out. A přišel teďka Paredes. Což rozebereš ty v tom videu příští týden. Ale tak nějak jenom ve zkratce, nechci to úplně rozebírat. Já si myslím, že ten příchod Paredes byl jako dost klíčový. Uvidíme, jak bude tam, lebo on přišel z ruské ligy, tak uvidíme, jak se mu bude dárit. Hej. Já vím, ale je to prostě střední záložník, podle mě kdokoliv by přišel. No, i mi tam pomohlo, hocik to, no. Jako oni reálně nemají, prostě teďka hrál v záloze Dani Alves s Marquinhosem. Tak to chceš? To prostě... No, brazilská samba, no, ty máš prostě dva bránce v záloze, to je, a Verratti je taky zraněný, je? Jako Paříž mají obrovský problém v tom prostředku, no. Podle mě Paříž si zachránil příchodem Paredesa šance na vítězství v Ligue Maestro. Uvidíme, jako bude hrať v francouzské lige, jako bude hrať, tak, no. A nebo v francouzské lige, jako bude hrať celkovo za Paříž, ale zachránili si šance na vítězství v Ligue Maestro. No, já jsem na to sám zvědavej, no. Já jim osobně moc nevěřím, protože mají top útok, mají kvalitní obranu, ale ta záloha prostě... A tuplem bez Verrattiho prostě. No jasně, v momentě, kdy je pryč Verratti, tak tam si jak musí hrát Marquinhos z té záloze, že jo? No, lebo Rabiot von. No, já jim jako moc osobně nevěřím. No, ale chtěl, určitě si trochu pozdvihli šance tým Paredes. 100%. Ale někdy bude hrát dobré, no, tak to bude. No, to je do základ, no. Vieš, keď to bude ďalší tento, jak sa volá? No, čo prestúpil do Valencie. Ofenzívny hráč. No, zabudol za meno. Dával si od najhorších prestúpil. Buedeš? No, presne, vieš. Prišiel, odišiel, odohral 5 zápasov. No, jasne. A tak ten tam měl Mbappého. To je rozdíl, jestli je tvoje konkurence Mbappé s Neymarem nebo Marquinhos v záloze. No, ale kto vie, jak bude hrať ten Paredes, vieš. No, ale ja mu docela verím. Uvidíme. A ja tiež. Další otázka, budou podcasty na iTunes nebo Spotify? Nebudou,
protože by to vidělo minimum lidí. Já mám osobně, poslouchám podcasty na Apple Podcast a na Spotify a sleduju třeba nějaký zahraniční podcasty, ale reálně prostě účty, které mají na Instagramu 300 tisíc, na YouTube mají dalších 500 tisíc odběratelů a sledujících, tak mají na tom Spotify prostě čísla třeba 2-5 tisíc, jakoby, víš, jakože zhlédnutí. A v momentě, kdybychom my vydávali podcasty, tyhle, tak jakoby prostě nahrát podcast někam na iTunes nebo Spotify a vidět, jak to má ty vole 500 zhlédnutí, tak to mě fakt nerajcuje, jako no. Tak. Takže podle mě YouTube je prostě v pohodě. Poslední podcast měl poprvý šel přes 10 tisíc, což mám radost, ani jsem to nečekal, že to bude mít takový ohlas. A myslím si, že tady je to fajn. Neříkám, že někdy v budoucnu, prostě za rok, za dva, že se to nepřesune někam jinam, ty podcasty, ale zatím si myslím, že je to tam, kde to má být. Jak to vidíš ty? Asi tak. Nějak určitě na to víc povím. Mm-hmm. Toto je nejlepší. Berete si k zápasům bloček nebo brambůrky a popcorn? Nějem popcorn ani brambůrky. A umíš psát? Nejím brambůrky, popcorn a neumím psát, takže tak, nic. Tak. Iba do mobilu si píšem. Hele, mám to úplně stejně, tak já si beru mobil a mám tam poznámky jedna z mých nejoblíbenějších aplikací, no, takže tam furt něco píšu. Tak, a ješ brambůrky a popcorn? Jím oboje, ale ne při fotbale. No. Proč si myslíte, že rozumíte fotbalu, když jste ani jeden fotbal pořádně nehrál? Protože většina vašich videí nedává smysl a říkáte totální srance. To je otázka, jestli si myslíme, že rozumíme fotbalu. Ale já to vždycky od začátku beru tak, že dělám, co mě baví a z nějakého záhadného důvodu to lidi sledujou. A hele prostě úplně jednoduše. Dáváme ven naše názory, ten, koho to zajímá, tak to sleduje, ten, koho to nezajímá, tak to nesleduje a dáváme to na platformu zvanou YouTube, na kterou právě teďka koukáš a na kterou má šanci přidávat úplně každý. Stejně tak to můžeš udělat ty v momentě, kdy si myslíš, že naše videa nedávají smysl. To je pro tebe úplně ideální situace, protože v tom případě je díra na trhu, ty můžeš začít dělat lepší videa a můžou lidi koukat na tebe a můžeš prostě udat nový směr. Za mě je to úplně jednoduchý. Nelíbí se ti, co děláme? Ukaž nám, jak to dělat líp. A nebo nám ukaž někoho jiného, kdo to dělá líp. Za mě je odpověď taková, že možná tady bude nějaký důvod, proč to nikdo jiný nedělá a proč, nebo proč to minimálně nikdo jiný nedělá v takovéhle kvalitě. No a to asi nebude úplně prdel, víš jak. Takže tak, schválně jsem vybral tuhle otázku. No. Já jsem mi tam schválně nechcel dát, no. Ne, já schválně, protože ono, víš co, máš spoustu lidí, kteří točí FIFU, máš spoustu lidí, kteří točí pranky, máš spoustu lidí, kteří točí, nevím, různý prostě píčoviny hry a tak. To je tvoja parketa, já to nesledujem, čiže. No prostě máš spoustu těchto lidí. Je to možné. Ale reálně jako nemáš nikoho, kdo by dělal něco podobného než my, takže. No a už keď si vezme ani samotné články o futbale nikto nepíše, ale to jsme se těž bavili, že většina článků, co vychází, jsou len vlastně mediální zprávy, které jsou prepísané, že stalo se to, ten povedal to. Ale nějaké články na futbale, o futbale nenájdeš někde. Nemáš. Úplně jako minimálně, fakt minimálně. Jsem tam na nějakém webe vyjde nějaký špeciál, hej, alebo něco, nějaký názor. Ale je to fakt tak, jednou za čas, no. Ale to má, všetko je většinou jsou Solskjær na tlačovke povedal. Jo, přesně povedal, tak. Ten povedal, ale nějaké články nemáš. Přesně tak. Hele, za mě jenom, abych ukončil odpověď na tuhle otázku, máš možnost to začít dělat v momentě, kdy si myslíš, že to umíš líp. Prosím, je tady tvoje možnost, ale já vždycky říkám, někteří lidi se stěžují na to, že ty videa třeba nejsou dobrý, že třeba prostě, já nevím, že tomu nerozumíme a tak. Ale nikdo jiný to nedělá pořád. Už to říkám, opakuju to rok dokola. Takže ty máš odpověď. The only one, baby. Pojďme dále. Měl by být Hazard označovaný za špičkového hráče? Ano. Jako není o čem, jednoznačně. Co říkáte na krizi Newcastlu, že včera porazili City, takže taká krize to asi nebude? Tak, no. A mají fantastického Dubravku, treba ho pochválit. Tak, souhlasím, taky se mi moc líbí. A zároveň i Beníteze, protože podle mě to, co dokazuje s omezeníma finančníma možnostma v Newcastlu,
je něco, co by se mělo zmínit. Takže tak? Další otázka? Nemyslím si, že zastupě. Pojďme dál. Já taky si myslím, že ne, taky ne. Podle mě Benítez je takticky fakt jako coach pro takhle, ne pro top kluby, ale pro ty menší, podle mě úplně skvělý coach. Benítez v Reále Madrid, chceš? No, tak to už je tak, víš co, Newcastle, Real Madrid, Newcastle jo, Real Madrid ne. No, tak. No asi tak, pojďme ďalej. Tak pojď. Proč myslíte, že v podstatě všichni top útočníci, co přišli do Chelsea, zelhali? Je to snad prokletí? A může se to stát i Gainovi, však samozřejmě, že se to může stát i němu. Každému se to může stát. Přesně a i do ACčka prostě přišlo ranec nových útočníků a všetci vyhoreli. Mm-hmm. Asi ty hráči neboli dobrý, nesadli do systému. Tak. Je to hodně problém, podle mě Chelsea byl v tom, že hrozně často střídají manažery no. A ty hráči nesedí potom do toho systému. Jo, a je tam nestabilita, to je hrozně, hrozně důležitý říct. A je prostě potřeba vybírat ty hráče typologicky, aby se tam víc hodili. Druhá věc je, že možná nevybírali hráče úplně na top vrcholu. No, jo, prostě, ale to je stále také, že každý prestup prostě může být fail. No jasně, to je jasné. Ale v Chelsea jich bylo fakt, co se týče útočníků, víš, jako nadměrně moc. No ako to je pravda, ale čo nie je, může být, možno Igaň bude dávat další dvě sezony góly a jo, taky říkám, ako uvidíme, já jsem na ní hodně zvědavý, no. Já těž, uvidíme. Co říkáte na přestup Coutinha, měl by v Barceloně hrát, nebo ne na přestup, co říkáte na Coutinha v Barceloně, měl by hrát základ? A co říkáte na Valverdeho defenzivní styl? V sobotu vyjde video o Coutinhovi a zároveň tam načnu i Valverdeho. Video už je ve střižně, ten, kdo sleduje Instagram, tak to ví, protože jsem to dával na... Včera jsem to dával na stories, vlastně na fotbalem tradičně, na Instagram, takže tak, asi nechci to tady rozebírat, v sobotu vyjde video o Coutinhovi i o Barceloně, takže tam budete mít odpověď. 120 mega. No, pojď další. Aký máš názor na nového Lindelofa, po případě, ako se jeho hra pod celou šermu zmenila? Tak Lindelofu začal hrať aj pod Mourinhom posledné zápasy parádně, podle mě. To není, no. Že on pod celou šermu hraje dobré. Podle mě začal hrať. Celý december hral dobře. A vlastně s tím úplně nesouhlasím, ale zlepšil se v tom decembru. Určitě, veď v decembri byl, myslím, hráč měsíce vyjmenovaný. Asi. Jo, ale ne mnou, takže to se nepočítá. No, tak to určitě, no. Ty jsi nejlepší v tomto. Ne, určitě se jakože zlepšil, ale nehovorím, že iba pod celou šerom, lebo že pod Mourinhom hral zápasy dobré. Dobré. To znamená v jeho prípade veľmi dobre, lebo hral katastrofálne. Čiže z katastrofálne na dobre je veľký posun. Mm-hmm. Jo, tak souhlasím, že on z tých posledních zápasech hrál, dejme tomu, nejak akože prúmierne. Proste prúmierne dobře. V tých posledních zápasech pod Mourinhom. Že už to nebola totální katastrofa. Tak keď si predstavíš ten start do sezóny. Ne, on bol podľa mňa jeden z nejhorších stoperov na svete. Ja som s ním bol úplne hotovej. To proste ty výkony byly fakt šilené. Ale Bají hral katastrofálne. Oni prvé tri zápasy Bají zrobil asi 4 góly, vieš. No, tam to bylo hodně o psychice, no. Ale podle mě od té doby, co přišel Solskjær, tak je prostě Lindelof úžasný. Jako já jsem a něho... hlavně hraje pravidelně, hraje každý zápas už. Souhlasím. No. A fakt hraje skvěle, já jsem z něho úplně nadšený a jestli bude předvádět takovýhle výkony, tak příští rok prostě bude hrát základ i s tím, že přijde novej stoper. Podle mě jako s tím, co momentálně předvádí, tak těžko koupíš lepšího stopera. Neříkám, že je nejlepší stoper na světě, ale těžko koupíš lepšího stopera. To znamená, že těžko je lepší stoper v rámci trhu na prodej, stáň aby zase mě nikdo nechytal za slovo. Stáň mu to vydrží. No, taky doufám. Jako, mě hlavně baví, že je skvělej s míčem na noze. Víš, že dokáže rozehrát. Prosím? Tak to hej, určitě. Jo. Kvůli tomu je přišel, že konečně to byl hráč, který vě rozehrát. Přesně. No. A poslední otázka, měl by Wilfried Zaha přestoupit? Asi, hej, lebo on potom nepodarenom prestupe do Manchesteru sa vrátil do Crystal Palace. Hra je tam dobré a podľa mňa mohol by skúsiť zas ísť do vyššieho klubu a uvidelo by sa, či má na ten top klub, alebo nemá. Ale Crystal Palace prerastol. Ja souhlasím, no. Ja si myslím, že proste sú tady kluby, kde by extrémne pomohl, jo. Podľa mňa, ať už sa bavíme, jo, Arsenal, Chelsea, Tottenham by hral základ. Napravo. Víš, prostě v Chelsea máš Willian s Pedrem,
Je tam ještě Odoj, ale okay. Ale může v útoku hraje, vieš, že Crystal Palace hraje často v útoku hraje. Může, ale tyhle týmy hrajou na jednoho útočníka a tam to jako není pro něj. On může hrát ve dvoučleném útoku, no. No, může. Ale jako na tom křídle, podle mě, víš, že stejně tak v Arsenalu. Arsenal nemá jako nikoho na křídle, i v obě jenom, no. A nebo Mickey tam ještě může hrát, ale prostě jako není úplně tak, křídlo. Tak. Čiže určitě by mal, shodněme se, že mal by přestoupit, zkusit to ještě raz vo velkou klube a uvidí. Určitě. Já si myslím, že jeden z těchhle tří by byl pro něj úplně ideál, no. Že prostě je to někdo, kdo by jako reálně hrál a proč ne. Teoreticky vlastně i v United, když jsme u toho, taky pravý křídlo nemají. Tak, ale tam se už nevrátí na druhýkrát. To je otázka, proč ne? Pogba se taky vrátil. Či? Dobré, hej. A nebo proč si myslíš, že ne? Že by to už nezrobil druhýkrát. To jo, ale proč? Išel by si někde, kde si nehral, kde ťa vykopli, prostě v moje zho ani hrať nedával. No, ale já chápu, ale Pogba je jako úplně stejná situace a hlavně tam máš jinýho trenéra teďka. Za mě v Manchesteru neskončí nikdy už. já neříkám, že jo, ale říkám, nevidím jako důvod, proč ne. Já bych som dvakrát do toho istého klubu nešel. Hláš, keď ťa vykopnu. Já bych tam jako nešel v momentě, kdy tam bude stejný trenér. V momentě, kdy se úplně vymění trenér, tak proč ne, že jo? Určitě. No jako názor na názor. Já, keby som bol akože Zaha kvázi, hej, mal by som dlhé vlasy, tak by som tam nešiel. Proč bys měl dlouhý vlasy, ty vole? Zaha má dlhé vlasy, alebo mal dlhé vlasy. A co to má jako společného s tím, jestli půjde někam? Hovorím, že keby som bol Zaha. Čiže keby som bol černejší a mal by som iné vlasy, tak... Jsi magor, ty vole. No, tak to ukončíme tím, že kdyby měl velko dlouhý vlasy, tak nikam nepřestoupí. A bylo to ale prostě já. Ty vole. Tak to je skvělý. Hele, no, dneska jsme dokonale zvládli čas, že to má třeba hodinu 10. Tak. To je dobrý, ne? Celkom, hodinu 10, možná hodinu 15, tak chceš říct něco na závěr? Chceš někoho namotivovat? Ne, nechcem nikoho namotivovat. Tak nikdo nemotivuje, jak nikoho motivovat nebudu a těšíme se na vás zítra s mým videem, kde budou nejhorší přestupy, nebo ne, klub, který nejhůř nakupuje, v pátek velko předpokládáno, v sobotu Coutinho do Barcelony, co se směješ? Tím to mi strašně. A v neděli Vilko o Maratovi, že jo? Možno. Takže potvrdil, to jsme rádi a tímhle se s vámi loučíme. Mějte se krásně. Nazdar.